asi si už dosť opradený aj otázkami ošľahaný o tom, ako bolo na olympiáde, ako sa ti padlovalo a tak ďalej. Samozrejme, že hneď som si tu pripravil na teba nejakú budu. Asi tak pred rokom a pol si urobil týždenný záznam, že čo všetko zješ. To už si bol kvalifikovaný na olympiádu? Rok a pol? Kvalifikovaný som bol až v septembri minulý rok. Tak to bolo podľa mňa niekedy začiatkom roka. Toto bolo apríl. No, tak poďme. Tak raňajky. Bielý jogurt, banán, čokoládové bebe, dobré ráno. No, nevyčerpal som všetko. Proteínová tyčinka, jablko, to bolo tak okolo 10:30. Obed nestihol, ďalšia tyčinka, tréning na vode, 15:30 normálna porcia, lazane, nejaká káva, 19:30 kopček ryže. Potom taký malý mix, nie je veľa, chlieb, tlačenka, salám a syr. O 2 dní neskôr, to pivo tu niekde bolo, ale o 8 bol rum, ale niekde bolo ešte pivo. O 8 večer. A pivo bolo na obed deň predtým. Matej, za to obdobie, kedy si ty toto nejakým spôsobom zosumarizoval, zmenilo sa niečo z hľadiska tvojej ďalšej prípravy na olympijské hry? Lebo úspešný si bol, o tom nepochybujeme. Tak v prvom rade musím povedať, a hlavne vás pozdraviť, pekný večer. A musím povedať, že to bolo akurát to obdobie, keď som robil ten výživový záznam, že som dostal z nemenovanej firmy proteínové tyčinky, tak som ich proste jedol, lebo som ich mal v aute. A do toho výživového záznamu som ich zapisoval. No počkaj, ale o jednej si zjedol celú pizzu a predpokladám, že tá firma ti pizzu nedala. A predpokladám, že tiež ani horálka. 2 plátky syra. No otázka, zmenil si nejakým spôsobom ten tvoj prístup? Lebo fakt neviem. No, pred olympiádou som trošku zmenil prístup, ale nie až tak veľmi. A ty si uvedomuješ, že ty si slovenský národ pripravil o zlatú medailu len tým tvojim laxným prístupom, že si to nezmenil? Tak v tom našom športe tam je strašne veľa tých faktorov, ktoré majú na to vplyv. Takže ťažko povedať, lebo nedokážeš mi zaručiť, kebyže jem podľa teba 100% tú tvoju stravu, ktorú mi ty naordinuješ, či by som naozaj vyhral, alebo či by som vôbec mal medailu, tak ťažko sa to hovorí. Ja si pamätám, keď sme my dva prišli prvýkrát do kontaktu, ty si mal 18 rokov, to bolo pred 11 rokmi. Tvoj tedajší tréner, a teraz vlastne súčasný tvoj tréner bol tvoj tréningový partner ešte, Juro Minčík. No a tvoj tedajší tréner o tebe vtedy povedal, že šikovný, talentovaný, ale netrénovateľný. Pretože ak ty si bol celá skupina ešte aj so Škantarovcami, že keď celá skupina proste je v poslovni, tak Matej Beňuš je na vode. A keď celá skupina je na vode, tak Matej Beňuš hrá hokej. Proste, že taký živel. Možno, že aj preto robíš to, čo ťa možno baví, že tá voda je vlastne ten tvoj živel a tak ďalej. No dobre, a už poďme na tie olympijské hry, lebo boli to aj nejaké otázky, že raňajky a tak ďalej. Vieš si spomenúť, že čo si... Skúsme deň predtým, alebo tlačil si sa sacharidmi večer pred finále? Večer pred finále si úprimne nepamätám, čo som mal. Si bol tak popitý, alebo... Nie, boli sme v dedine, mali sme tam, neviem, či si to viete predstaviť, ale bol tam veľký stan, kde sa zmestí 5 Boeingov vedľa seba. Takže ten stan bol obrovský, bolo tam asi 16 stupňov. A boli tam každých 10 metrov bol stánok s jedlami, kde sme si mohli vybrať, na čo máme chuť. Tak ja si fakt nepamätám. Mne úprimne tam nechutilo moc. Asi 2-3 krát som sa chutne najedol a ja si nepamätám, čo som jedol večer predtým. Ale môžem prezradiť neverejne, že dal som si pivo pred spánkom, aby sa mi dobre spalo. Jedno? Áno. Tak extra z chmelu obsahuje lupulín, čo je v podstate látka, ktorá sa používa aj na liečbu depresí, má taký ako nervovo ukludňujúci účinok.
Ale ináč to má aj medovka lekárska medzi nami, mohol si spraviť čaj. Dobre, a raňajky? Lebo ako odporúča sa, že ak sú nejaké významné preteky, tak držte sa tých svojich tradícií, moc neexperimentujete, tak asi ty máš niečo tvoje, čo ti sedí. Tak skús nám, čo si dal. Lebo, ja väčšinou... Prepač, štart bol u vás o koľkej? U nás bolo 8 hodín. Štart bol okolo 1, pol 1 približne. Tak skúsme to. Ja väčšinou raňajkujem nejaké také klasické komerčné mysli s mliekom, alebo s jogurtom, alebo s banánom, s nejakým sušeným ovocím. Na raňajky vtedy tam nebolo moc na výber, takže som mal klasické mysli a boli tam ešte také farebné krúžky, čo typujem, že bolo tak 90% cukru a strašne mi to chutilo. Tak to som si dal k tomu. To bolo asi o 8:30 ráno, keď som išiel na raňajky. A každý, samozrejme, nemohol som toho zjesť veľa, lebo však bola olympiáda, neviem koľko, asi veľa z vás na olympiáde nebolo, tak ten žalúdok je trochu stiahnutý a nedokázal som z toho zjesť veľa. A potom už od raňajok do štartu? Potom som sa najedol, samozrejme kávu musím každý deň, niekoľkokrát. Koľko? Prepáčte. Koľko? Koľko kávy vypiješ? Záleží, ako je čas. Niekedy mám čas... Keď máš času dosť? Keď mám času dosť, tak aj 3. No, však to zase nie je taká veľká dávka. A to je asi taký maximum, si myslím. A kávu si ako pred výkonom stal mimo raňajok alebo v rámci raňajok? V rámci raňajok a popri tréningu v tom Riu som kávu nepil, jednak, že nebola, lebo asi prvý deň, čo sme došli, tak sa mi pokazil automat na kávu. Južná Amerika, jeden z najväčších producentov kávy. A za 3 týždne to nedokázali opraviť. Čo je tiež proste Brazília. Niečo sa pokazí a nechajú to tak. Takže tesne predtým už si nič. Potom pred pretekmi používam kolu. Kolu. Light? Bo vyzerá, že... Samozrejme. Koľko si dáš? Iba tak pol litrovku, maximálne. Iba tak jeden pohárik. Máme niečo proti kole? Lebo ako v triatlone dosť používame kolu, ako nemyslím v rámci tréningov, ale v rámci toho, že už keď človek vidí úplne ten biely tunel, tak... To si rozeberieme až později. Mňa iba teraz tak napadol taký príklad, keď ja občas behávam také amatérske behy. Ja ešte musím spomenúť, že Matej Benuš, vy ste chodili do Austrálie na sústredenia a párkrát ste boli v Emirátoch. Asi dvakrát iba. A ty si ho tam dokonca... Ten kanál mi tam nevyhovoval. Ty si ho tam aj vyhral, ne? Spartan Race dokonca, myslím, ne? Áno, Spartan Race som tam vyhral. Máte veľmi dobrý bežec, keby sme nevedeli, no. Tak, a to, že som taký vysoký a ťažký, tak áno. A ináč aj veľmi obratný, keby ste ho videli robiť salta, ja mal som tu možnosť, ale to už bolo trošku dávnejšie, naozaj aj taký všešportový živel. No, v gymnastike moc nie, tým, že som taký veľký, ale hrám Petržalskú lígu hokejovú, tak dúfam, že sa tam nezraním do ďalšej kariéry. No a čo si chcel povedať s tým behom, že si niečo dáš? To bola iba taká osobná skúsenosť. Bol som v Rači na nejakom memoriáli, už si nepamätám koho. A už to bolo dávno, to som trénoval ešte s Klebom a bol tam nejaký ten nadšenec, ktorý behal také diaľkové behy a vralo, že však kofola je najlepšia. Ja si zoberiem kofolu 2-litrovú do ruky a bežím s ňou 2,5 hodiny. To je taká myšlienka, čo ma napadla. Tak sú to rýchlo dostupné cukry, no to človek, čo potrebuje. No, skúsime my nejako premostiť na tie raňajky trošku, lebo ako boli tam tie otázky, že naozaj považujeme to nejak za základ, proste základné jedlo dňa, že či radikálne teda upustiť od nich, alebo že či aj áno. Ináč... Ja už vidím, že pán Poš sa chce do mňa pustiť. Nie. Ale... Kým pán doktor Poš dofúka... Asi dám bude viacej, samozrejme, že máte otvorený. Donesol si medálu? Nedoniesol, ale tak. Meškala nám... Mám 2 deti a meškala nám chúva.
Nevyspytateľný Matej Benuš, ale minimálne museli sme si zavolať urobiť taxík na poslednú chvíľu. Si otvorený Pardon. odfotiť sa s publikom, keby... Samozrejme. Dobre, takže... To niekto bude chcieť. Pán doktor Foršt. Raňajky. Až se probere z šoku. Ale tady ten mladý muž je jasný důkaz toho, co říkám furt, že olympijští medailisté jsou mimořádní jedinci. Přižijí i vlastní stravu. A z toho taky plyne, že někdy mám velmi smíšený pocity z toho, když někdo mě žádá o rady, jak by se měl stravovat, a já si vzpomenu na takovýhle kousky. Tak můžu říct, hele, ono je to stejně jedno, ale to vůbec není pravda. To je o tom, že jsou sporty, kdy to není tak strašně rozhodující. Ale jsou sporty, kdy třeba vy, já nevím, jestli znáte tu Kvitovou, že jo, tu tenistku českou. To je typická dáma, jednou dole, jednou. Co? Ta, čo vyhrala Wimbledon? No, teď. Poznáme. No, ona toho vyhrála víc, ale teď, a pak zase byla dám, a to je jedno, to je prostě ty ženský výkyvy, tak pak už je vyčerpaná a tak dále, ale ona před 5-6 lety měla jasnou nadváhu. Neuměla se stravovat, dokonce musela brát antiastmatika a tak dále. A najednou tím, jak začal ten další mimořádný jedinec Djokovic, začal publikovat svoje kousky v kuchyni, to znamená, že začal jíst bezlepkově, či jako celiak, čili bez pšenice a bez lepku prostě, bez glutenu. Takže a ona se toho chytla a má o 10 kilo míň. Ale současně je to o tom, že ten sport je specifický tím, že je to furt nějaký jetlag tamhle, že jo, jednou je tam. Či tohle vám nehrozí, že jo, tolik. Co? Aby som to uvedol na pravú mieru, tak. V tej príprave ja som jedol dosť veľa mesa, samozrejme nejaké doplnky stravy a strašne veľa zeleniny. Aby to zase nevyznelo, že som jedol iba tie horálky a farebné guličky. Ja musíme upútať, takže... Zajíčku. Hele, no dobre, tak skúsme, tak poďme naspäť k tým raňajkám. Raňajky, jogurt, to je klasik, ale to je pro ženský. Jogurt, to se nemusí vařit, vajíčka, na to nemám chuť a tak dále. A spěchám do práce a teď mě ty hajzlíci mě zlobí a musíme naložit do auta, už jsem spocená, nervózní a teď přijdu do práce a ten šéf a už mám vředy. Takže ženy to řeší rychlým občerstvením. A protože to jsou ženy, tak pro muže je rychlé občerstvení ráno párek. Pro ženu je rychlé občerstvení jogurt. Tak ne, že byste byl ženská. Ale jinými slovy je to tak, že když snídani, tak v klidu. A když snídani, tak spíše proteinovou. Souhlasím s jedním kolegou, který tvrdí, že jogurt bezva, když je... Jogurt bez čoho? Jogurt je bezva. Že je prima, že je dobrý. Že jogurt je bezva. A ten jogurt dobře, ale večer, když máte chuť na něco se zobnout, tak si dejte jogurt večer. Protože ten jogurt má večer čas se vám zabydlet ve vašem střevě. Když si ho dáte ráno, tak za 2 hodiny si dáte v bufáči vlašák, a tak myslím, anebo cinís. Že toto už sú veci, ktoré myslím, že v modernom športe sú prekonané. Ako to myslím si, že to je skôr ojedinelé. Nejsou. Já mám, pane docent, měsíčně, průměrně 100 klientů. Nejsem nadčlověk, já to dělám korespondenčně a dělám to v podstatě podle softwaru a hodnotím 100 biochemí, 100 zoufalých lidí. A z toho je 70% žen. A 70% žen vím předem, co napíše, že snídá jogurt. Jogurt mysli
A nebo si zaleje ty mysli mlíkem. Nic jiného ty lidi nejedí. A nebo jí teda klasiku, chleba s margarínem, protože holt nám to někdo vnutil, chleba s margarínem a se salámem. Celý národ český. Dobre, ale to je to, že to sú tí bežní ľudia. Ale teraz už sme pri tých športovcov, že aj tí rekreační športovci, ak v sobotu ráno sa zobudí o nejakej 7, tak sa na raňajkuje, o 10 chce ísť na nejaký možno tréning, tak to je možno aj to je otázky, že čo by si mal dať. Že asi by to malo byť niečo, čo je ľahko stráviteľné a čomu zároveň dá energiu. Tak sválně, jak by to řešil tady mladý olympijský medailista. A on už to vyriešil a úspešne. To vyřešil, medailí to vyřešil. Ja by som na vás takú otázku, keď napríklad dáme tomu koľko percent žien raňajkuje každý deň ten jogurt z mysli a cítia sa potom dobre, že či to je zlé, alebo... To je otázka, jestli se cítí dobře, protože kdyby se cítili dobře a byli by ve formě, tak bych já je neměl na stole. To jsou ženy, které mají problém. Ale či je na tom niečo blbo? Keď raňajkujú ten jogurt zmyslí, alebo mlieko zmyslí? Blbo. A pritom sa cítia dobre, že či je na tom niečo zlé? Ale já vám říkám, že ty ženy to dělají ze zvyku. Prostě někdo sugeroval, že mají raňajkovat, že je to nakopné a oni třeba už si na to tak zvykli, že bez toho jogurtu potom mají problém s vyměšováním třeba. Nebo prostě, když si místo toho jogurtu dají něco jiného, jinou tu proteinovou variantu, když si udělají tu, jak se tomu říká u vás? Co? Praženica. Praženica. Když si udělá praženicu, tak potom je jí špatně. Protože ona správně neměla jíst vůbec. A to je právě ten problém. Takže když budu ráno stávat v 8 a budu vědět, že mám trénink v 10, tak co si můžu dát? Tak to si nemůžu dát párek. To ne. Nemůžu si dát. Můžu si dát kuřecí prsa s rýží, jako to dělají třeba kulturisti. Trošku. Už jsme zase. No? Mňa akurát napadla taká... Už jsme zase, ano. Ja som posledný rok strávil viac ako 3 mesiace v Riu. Ano. A bola tam taká situácia, že ráno sme boli na poriadnej večeri, dal som si steak, šalát a tak. A ráno som zaspal na tréning, čo sa mi nestáva, ale stalo sa to. Škantárovci, čo vlastne vyhrali olympiádu, ma čakali v aute s Minčikom, s trénerom. A ja som proste neraňajkoval, ja som rovno z izby utekal do auta, išli sme 40 minút na tréning a išli sme rovno na vodu. Meškali sme, tak bez rozjazdenia rovno na vodu a ja som ten tréning bol úplne hotový, úplne odpálený. A ja som to pripisoval tomu, že som neraňajkoval. Dobře, tak záleží na tom, jaká byla večeře a záleží na tom, jaký byl ten trénink. Jestliže ten trénink je vlastně ta voda, že jo, divoká, takže je to nějaký... Šupa. Co je to? Šupa. Šupa. No ten trénink. Šupa. No, že... šupa jako, že je to pecka. No ten trénink samozrejme nebol, že sme sadli na vodu a boli šprinty alebo vytrvalosť. Tým, že my si to vieme hoci ako korigovať tie tréningy, tak sme si ten doobedný tréning prehodili na poobede a mali sme techniku, ale aj tak som nevládal moc. No měl jste hypoglykemii, či nízkou hladinu cukru v krvi, měl jste hlaďáka. Teď je otázka, proč? Kdy jste jet večer a co jste jet k večeři a jestli jste nebyl z toho tréninku den předtím vyčerpaný. Jestli jste to stačil zregenerovat. To je možné, lebo to bolo niekedy v apríli, v máji a tam sme trénovali ťažké objemy vtedy, takže bol som samozrejme dosť. Takže... Dobre, ale teraz, tak poďme na to. Má intenzívne obdobie, ak niekto povie redukuj sacharidy, lebo budeš unavený a tak ďalej, to športovec ich zredukuje, vystaví sa imunologickému oknu, to znamená, že naozaj aj tie protilátky proste klesajú, vyššia náchylnosť na ochorenie a ide hladný vlastne na intenzívny tréning už o 10. Ako dá sa, není problém, keby bol ten tréning ráno, dajme tomu, že o 8 a ešte proste ten organizmus dokáže,
Ale on sa ráno zobudí, pečenový glykogén je vyčerpaný, lebo ak mal večer zeleninu so stejkom, tak až tak veľa tých sacharidov tam nebolo. Tak asi fakt raňajky on potrebuje, ne? Že on bez tých raňajok sa asi nezaobíde. No a kde je psáno, a kdo to dokázal vědeckými studiemi, že ráno se probudí a nemá dostatečně doplněný rezervy glykogenu. Já o ničem jako definitivním teda v tomhle směru nevím, protože to všechno závisí. No ale ako sa doplnil ten glykogen počas tej noci? Lebo keď mal ten steak a že mal tú zeleninu, no predpokladám, že Maťo nemá taký mikrobióm ako tie africké deti, že z tej zeleniny vyťahne Dobře, ale pokud ten glykogen, ten organismus se potřeboval, tak přes noc si vytvoří ten glykogen formou gluconeogenéze z aminokyselin. Protože ten organismus prioritně se snaží udržet homeostázu. Či musí se dostat zase do toho normálního stavu. A pokud, tak no já si myslím, že to nebyl stav, který byl vyvolaný vyčerpáním glykogenu. To bylo hormonálně daný, to bylo v podstatě možná i tím, že tu hypoglykemii nemá nebo neměl proto, že by neměl glykogen. A navíc glykogen jsou dva typy, jeden je pečeňový a druhý je svalový a ten pečeňový je rozhodující pro hypoglykemii, teda myslím. Okay. Ale pro svalový výkon je rozhodující ten svalový. Takže a navíc jsme se dostali k tomu, té analýze, co bylo ten den předtím. Jestliže by se tyhle situace opakovaly pořád, tak je to něco jiného. Tak je to důkaz. Ale tady to není důkaz. Tady je to důkaz toho, co všechno na něj působilo v rámci toho tréninku. Chápete to? To je, vy byste si měli, já vám potom přečtu, co všechno byste měli. To bude dlouhé čtení. Já jsem o tom přemýšlel a říkám si, musím si dělat můj deníčku právě teďka jsem v tomhle stavu a musím si zapsat, že tenhle trénink mi neudělal dobře. A musím přemýšlet o tom, proč. A musím to říct trenérovi, protože jsem línej o tom přemýšlet, ať přemýšlí on. A když se mi to bude opakovat, je to důkaz, že to dělám špatně. Ale to je totéž, jako když... No dobre, ale poznámky, okay, poznámky. Tak keď povieme, že nemusíme raňajkovať, tak kedy by malo byť to prvé jedlo? O koľkej? Alebo koľko hodín po prebudení? Alebo skúsme to nejako... To ma zaujíma. To je otázka denního režimu. Když mám dvoufázový trénink, je to něco jiného, než když mám jednofázový. Něco jiného je to, když mám den volna. Den volna mám na to, abych se nafutroval, abych se zregeneroval a když jsem profesionál, tak ten den volna využiju na kompletní regeneraci, počínaje elektromyostimulací až přes kryokomoru. Sice nevím, kde na to vemu, peníze teda myslím, ale to je potom ideální. Ale já nevím, kdy raňajkovat. To je rozhodně ne i hned po vstanutí. Ale zase je to věc adaptability. Já jsem nacvičený, protože samozřejmě už do práce nechodím. Já ji mám doma. Takže já vstanu a dělám si, co chci, jenomže já jsem naučený, protože nejdu na trénink za hodinu nebo za 2. Tak já vstanu a za hodinu si udělám snídaní a snídám hodinu. Ale to si ty lidi nemůžou dovolit. Možná. Ale nevadí mi to. A to je přesně. A když tu snídaní, co jsem zkusil, když tu snídaní nemám,
tak jak jsem zvyklý, tak jak je ten organismus zvyklý na ten režim, tak se mi udělá blbě. To je přesně ono. Začali sme deťmi, skúsme možno deťmi pomaly aj končiť, alebo dostať sa na túto tému, lebo ženy sme trošku spomenuli, že je to dobrý príklad, že učíte deti, že tie raňajky netreba? Nemôže sa potom stať, že pôjde dieťa domov do školy bez raňajok a potom v automate si kúpi nejakú čokoládku alebo proste nejaký keksík alebo niečo, že není to lepšie mať pod kontrolou, že to dieťa stane, urobíme mu tu raňajky, pre mňa za mňa, ako, ja si myslím, že keď sa 10 minút na raňajky je OK, ako, možno nie. No ale že, či toto není lepší prístup, že naozaj učí to dieťa, lebo to, aspoň raňajky mám pod kontrolou. Ak má obed varený, štandardne v jedálne, tak aj ten je kvázi pod kontrolou. Ale že či sa fakt nestane, že po tej prvej hodine to dieťa je hladné a hneď siaha proste po tých rýchlych cukroch. Treba mu spraviť 10. Prosím? 10 mu treba spraviť. Dobre, to znamená, že nemusí raňajkovať a urobíme to 10? Já jsem říkal, že je potřeba jíst v klidu. Dítě, které ráno stane, škola je od 8 na neštěstí, stane v 7:15, tak se nestačí ani opláknout v obličej, dokonce se nestačí ani napít, protože maminka s tatínkem spěchají stejně jako to dítě, všichni jsou nervózní a to dítě nemůže, když to nevidí u rodičů, když v klidu nesednou všichni ráno ke snídani a to dítě nevidí tatínek, že nežere ty párky, ale dá si ty barevné kroužky. Alebo izolát. No, to jako pozor. Jako smusí, nebo proteinák pro ty děti místo snídaně to by bylo super. OK, tak poďme prakticky. Takže dieťa... tak, ano, prakticky nesnídat. Děti nesnídat a udělat jim kvalitní jak se tomu říká? 10. Vy máte odpoledný a přesní dávka a svačina. Přesní dávka je dopoledne a svačené odpoledne, tady je to My máme 10 olovrant. 10 a olovrant. Tak. A môžeme konkrétne na to 10, lebo mám dceru 8-ročnú a zajtra hned dostane 10. To je nutný. Záleží na tom, kdy má oběd, kolik hodin. O 12:30 každý den přesně. Každý den přesně. Takže to záleží na tom, co měla k večeři, pak si dá něco, pak jí uděláte ke svačině. Je to napsané v té knížce, aby dětem chutnalo 2. Mimochodem je tam 50 stran o dětské obezitě. Taky. Ale to dítě ještě další... Svačinu, že čo stojím v tej kuchyni a čo je mám spraviť na 10? To závisí na tom, co to dítě naučíte. Chcem ju naučiť to najlepšie do života. Chcem to zmeniť. To dítě to musí akceptovat. Musíte to vyzkoušet. Nemůžete každý den dávat dítěti do školy, jak se tomu říká, houska s máslem a se salámem. A k tomu rajče nedozrálý. Nemůžete, musíte otestovat, co to dítě bude akceptovat. Musíte to vyzkoušet třeba o víkendech. Horálku a čokoládku. A to väčšina detí akceptuje, ale to asi není cesta. Takže houska s maslom a to čo máte? Ne? Ne. Těch možností je jako několik. Musíte třeba dobrý zeleninový salátek s jogurtem, s oříškama, ale to nebo ovocný. Nikto nebude hrať. Cože? Sa s ňou nikto nebude hrať v škole, keď rozbalí tam ten zeleninový salát. Stratí všetkých kamarátov, lebo to keď zbadá iný rodič. Ale to já vím, to je přesně o tom, že vy to dítě musíte motivovat tím způsobem, že řeknete, to dítě se bude cítit blbě v tom kolektivu, že je jiný, že jo? Ale tak musí být silný. Musíte mu vysvětlit, nesmíte mu říkat, tohle musíš rád, protože je to zdravý. Ne, to ne. Musíte mu
jít příkladem a musíte mu naznačit, hele, nebo se zeptat, chutnalo ti to, nebo si to vyhodil do koše, do záchoda. Já nejsem obézní z jediného důvodu. A to, když mě moje maminka neustále cpala chleba s máslem do školy a já jsem to vyhazoval. Protože jsem měl instinkt, že to nepotřebuju. Ty děti mají vydatný oběd, oni ho nejedí, že jo, a tak dále. Všechny děti jsou na sladký, protože je to stimulant. To je droga. Někdo chlastá, někdo hulí a někdo žere cukr. Takže, a někdo všechno najednou. Ale ty děti nesmíte naučit na sladký. Sladký je odměna jednou za týden. A ne, to je strašný skandál s těma automatama. A ty, kteří z toho mají prachy a biznis z těch automatů, tak tvrdí, vy nám to zrušíte a ty hajzlíci budou si chodit kupovat ty příšernosti vedle do kšeftu. Protože ty kšeftaři, ty obchodníci, kteří budou mít blízko tu školy, ten obchod, tak samozřejmě toho zneužijou. Je to o výchově ze strany rodičů. Ovocie? A keby jsme dali do tašky ovocie? Je to lepší alternativa? To říkám, ovocný pohár s ořechama je fantastický. Dáte tomu dítěti k tomu lžičku, koupíte takovou tu kvalitní plastovou krabičku, zaklapnete to se nevysype, nevyteče to a tak dále a budete to zkoušet. A budete kontrolovat tu tašku a budete si říkat, jo, tak dneska to tam zůstalo, ale nesmíte to dítě naučit lhát, nesmíte mu říkat, ty už si to zase nesnět. Ne. Prosím tě, tobě to nechutná, viď? A co si teda jet? Nic. No když mu dáte prachy, tak on si samozřejmě koupí horálku s transmastnýma kyselinama, který je 20 gramů cukru, aby mu to vytočilo inzulín a dostane hlad, že jo? Takže dobrý. Prostě... No a dobré, ale keď jsme pri tom lepeňák, vy máte český výraz? Já jsem to zapomněl. Co je to lepeňák? Lepeňák je no, co? To je tá houska s maslom a no to je sandwich. No ale bavili sme sa dneska o MCT tukoch, vy ste vrali, že sa k tomu vrátime. V tom čerstvom masle tých MCT tukov je dosť, ne? To čerstvé maslo, máš rád čerstvé maslo? Máš. Vy mě... Tak, vy dobre. mě provokujete. Nie, však... Jo? Ja sa snažím vás vyprovokovať, že? Čerstvé máslo samozřejmě obsahuje pár procent, velmi málo pár procent transmastných kyselin, které mají jiné složení než umělé transmastné kyseliny, vzniklé hydrogenací tuků nebo jiným způsobem. Ty krávy jsou strašní krávy, dělají ty transmastné kyseliny protože to nedělají ty krávy a dělá to ten mikrobiom. Oni prostě ty mikroby zpracovávají ten tuk, nebo tu trávu teda zpracovávají tímhle způsobem a vznikají ty transmastné kyseliny. Jak by se... Můžete mi vysvětlit, polnohospodáři, jak může kráva, která žere jenom trávu, dojít mlíko, který má minimálně 4% i víc procenta tuku, kde ten tuk bere? Jak dělá ten tuk z té trávy, z té celulózy? Ne. To dělají ty potvory, co je hostí. No, tak... No, takže to skvasí. Dobre, ale... Takže máslo je skvělý. Máslo je skvělý, nejlepší je ghee a nejlepší je bio, protože obsahuje vysoké množství CLA. Čili to je mastná kyselina, která je v podstatě jako proti těm případným transmastným kyselinám. Jo? Dobre, ale keby by bol niekto na vysokosacharidovej strave, že je všetko nízkotučné, tak on vlastne tiež priberá, on tiež vytvára tuky, pretože glukóza sa metabolizuje. Ak tá kráva má nejaké baktérie, napríklad Saccharomyces cerevisiae, ktoré dokážu celulózu naštiepiť,
získať odtiaľ glukózu a ak tej glukózy je nadbytok, to znamená, že tá kráva naozaj tej trávy zožrala veľa, tak tie tuky si vie vytvoriť. Nie? My jsme se bavili na téma, jak to je s tím... S tím máslom. Ne, s tím namorováním toho hovězího z té Argentíny. To jsou vlastně krávy vytrvalkyně, žijící přirozeným životem, ale u nás se to dohání právě těma granulema, těma obilovinama, který, no protože jinak by ta kráva nemohla dojít 20 litrů. A to ještě nevíte, že jí píchají kalciovky. Protože by měla takovou osteoporozu, že by se nepostavila na nohy. A to se stává například drůbeži. Takže, a nemá vitamin D, protože nevyleze na sluníčko. Vy taky nemáte vitamin D. Teraz majú, potom v zime nebudú mať. No teraz majú, to si myslíte. Víte co, to je největší skandál. No, tak vy jste venku furt, že jo. Ale ten největší skandál, největší objev vědy v současné době ve vztahu mezi zdravím populace a zdravotními problémy a výživou je v tom, že se přišlo na to, že 90% populace, kde nesvítí sluníčko, čili od nás směrem na sever, je těžce hypovitaminózních z hlediska vitaminu D3, nebo D teda. To, že jste hodinu nebo půl dne na sluníčku v Chorvatsku, 14 dní vás nezachrání, protože vy potom ten vitamin D, který vzniká v té vaší kůži tím opalováním, tak umyjete sprchovým gelem, to je bomba. A vlastně ho ani nevytvoříte, protože se před tím opalováním natřete tou chemií. To je... Takže toto je jeden suplement, ktorý by sme mali používať, vitamin D? A to ja mám tady někde napsaný. Ja vás konečne poteším. Ja nepoužívam mydlo, šampón, ani opalovací krém. Ale voní, je to dobrý. No jo, ale to není všechno. B12 chybí. Chybí zinek. A víte proč? Protože je to v podstatě devastace organismu nevhodnou stravou, protože v mouce zinek nenajdete. A pak zjistíte nějaký chytrý autoři, který v životě to nestudovali, tak někde opíšou do médií, že zinek není dobrý suplementovat, že je to neúčinný, a že zinek najdete v mořských plodech. Zkuste sníst tolik mořských plodů, abyste měli 30 mg zinku denně, který potřebujete k imunitě a který ztrácí sportovci potem a močí a tím, že špatně papají. Tak zkuste to nahradit nějakýma škeblema a takovýma těma mrchama, co se takhle všelijak hejbou. Když si je koupíte navíc ještě zamražený, a Bůh ví, kolikrát mezi tím rozmražený. A navíc mořský plody jsou těžký alergen, potenciální. Takže měl jsem mezi sportovci takovýhle případy. A to je docela dramatický. Čili mořský plody můžou, dejme tomu nulky, jako krevní skupina 0. Ale dejte to Bčku nebo Ačku a uvidíte ten mazec. Ale to jsme odbočili. A nespraví to nějaký multivitamin? Nějaký doplnok? To je můj život. Já jsem za tu dobu, kdy jsem podnikal jako spolumajitel Nutrendu, tak potom jsem vymyslel asi 30 různých suplementů a vymýšlím je furt. Teďka dělám alkalizační směs, vymýšlím, prostě mi to nedá. Takže já mám 5 favoritů, já jim říkám 5 velkých K, abych to nezapomněl, vemu to odzadu. První je kolagen hydrolyzát nebo kolagen. Takže take home message. 5 suplementov, ktoré sa oplatia. Ano. Kolagen. Karnitín, koenzym Q10, kreatín a karnozín. No a kde je Dčko a zinok?
To není 5K. A ja som si myslel, že veľká peťka. Ne, 5 velkých K. Ktoré sa začínajú na K. Ano. Vitamin D, já vám něco řeknu, lidi, kteří se neopalují a kteří nemají vitamin D, mají poruchy imunity a hodí se to třeba i jako alternativní léčba nebo součást alternativní léčby nádorových onemocnění, protože to souvisí s imunitou. Takže a teďka, kde ten vitamin D vzít, tak samozřejmě se dá koupit v několika formách. Pak je otázka, že stačí zadat do Google vitamin D a třeba srovnání nemyslím cenový, ale myslím v podobě, jestli je to D3 nebo D2 a jestli je to v oleji sojovém nebo jestli je to v kapsli a tak dále. To na tom hrozně závisí. Ideální je to dokonce ve spreji ústním, protože se to vstřebává přes bukální sliznici a není tam žádná ztráta. Takovýchhle systémů pro takovýhle lidi, jako je tady kolega, tak jsem udělal tolik. A když, to bych se musel chlubit, že to funguje, že jo. A to je stejně jako s těma dětma ve škole, takže jsem se potýkal se stejnými problémy u dospělých sportovců, oni mi pak říkali doktor Vitamín. A já říkám, no a když se na to vzpomenu, a oni nejenom, že mi říkali doktor Vitamín, ale oni ty vitamíny, které fasovali od státu, tak je dávali svým dětem a manželkám a nebo je vyhazovali. Ty športovci. Ano. Prostě, dokud to nemáte srovnaný tadyhle v hlavě, tak vám tohleto nemůže dojít. A jinými slovy, člověk by měl myslet jako sportovec, když si tím vydělává, že musí mít výkonnost co nejdéle. Čili myslet na to, co bude za 5 let. A to mě strašně štve, že ty lidi na to moc nemyslí. Že se musí opičovávat. Opakovat. No. Takže správný, hele, já vám něco přečtu. Tím vás dorazím. Já jsem si připravil, jak by měl postupovat člověk, který chce být profesionálním sportovcem, ale už v mladším věku v podstatě. Čili jeho rodiče by se měli snažit ne do něj narvat co nejvíc jídla a řešit, jestli bude jíst pizzu nebo nebude, anebo jestli mu koupí nějaký vitamin, když mu koupí drahý brusle. A dítě to jedno, my jsme to taky neměli. Takže co by se mělo? Mělo by se genetická analýza. Měli byste si zaplatit genetickou analýzu, která odhalí, jestli nemáte někde nějaký blok, nějaký problém, díky kterému nebudete schopni dosáhnout maximálního výkonu. Budete v Čechách se to dá, alebo u nás se to nedá. Dá. Vlado vám to řekne. Dá. Takhle, musíte si to poslat do zahraničí, ale v Čechách to jde. Možno, že aj ta genetika by bola samostatná téma, ale... No to určitě, myslím si, že možno sa to bude dať, ale asi teraz ešte nie sme tak na tom, aby sme za pomoci genetiky dokázali zistiť, že či niekomu vyhovuje škrob, alebo či nie. Dokázali. Ja vám poviem príklad, tiež gen pre rýchlosť, Actinin 3, sa zistilo, že vlastne všetci tí šprintery ho majú, ale okrem toho má ďalšia 1 miliarda. My nevieme identifikovať jeden samotný gen. Môžeme vypnúť jeden gen a sa nám úplne zrúti niekde iný systém. Ja neviem si predstaviť, že by prišiel nejaký klient. Nerozumíme si. My si nerozumíme. Já chci odhalit to, co je tam špatně. Ne to, co je dobrý. To, co je špatně. Čili budete mít deficit genů, který řídí krvetvorbu, nebo budete mít metabolické onemocnění vrozený, nebo budete nediagnostikovaný celiak, nebo já nevím. Dobre, ale to už ten človek vie, že niečomu, že je tam nejaká mutácia, že je nejaká choroba, hej? Ale my teraz sa bavíme, že to by malo byť, že chcem urobiť si, teraz je to moderné, že personalizovanú stravu. Ano.
Tak čo, dám si vyšetriť dvojzávitnicu? Čeho? Aby som zistil, dám si zkontrolovať celú DNA, aby som zistil, že ktorý gen nefunguje správne? Ne, na to se dělá spektrum několika genů, většinou počínaje 4 až do 8, tuším. Či jenom 8 specifických genů, které řídí metabolismus jako v těch klíčových fázích. A nebo který určí, jestli jste prostě, já nevím. Hej, a dneska sme sa bavili o tom, že ako vlastne tá strava celá je fakt, že komplikovaná a veľa hlav sme tu zamotali, aj tu moju. A teraz 4 až 8 genov vlastne toto všetko koduje? Ne. To kóduje jenom ty základní klíčové metabolické procesy. To stačí. Aspoň teda. A tak čo je základný metabolický proces, že sa vylučuje žlč alebo pankrás? Ale to ne, to je otázka my chceme zistiť to, že či ten človek má, ja neviem, poruchu, intoleranciu na laktózu alebo alergiu na krávské mléko. Ano, a to nemusí být genová analýza. To se dá udělat diagnosticky samozřejmě bez genetické analýzy. Ale to bychom tu asi byli dlouho. Já jenom ještě vám to přeříkám, co všechno. Či geny, pak rodinná anamnéza. To je ta predikce třeba výšky a somatotypu a tak dále. To je důležitý. Čili když budou 2 rodiče obézní, to dítě bude v mládí třeba hubený, protože nebude jíst, protože z nich bude mít šok, nebo já nevím, ale stejně má vysokou predispozici, že dopadne stejně. Prostě já to furt na Slovensku do poraden píšu, no a co jste si mysleli, milé poradkyně, jaká matka, taká Katka. Takže vplyv dědičnosti. Dědičnost, no, rodinná anamnéza, somatotyp, což souvisí s tím předtím. A teďka, jak jsem říkal o tom, že když zničíte to dítě špatným jídlem a je tlustý, nebo naopak hubený, když sportuje v dětství a když ho to nenaučíte a když zanedbáte jeho výživu a tak dále, tak samozřejmě to je nutné posoudit. Čili když to ty rodiče zkazili, tak se to velmi špatně napravuje. Tak, co dál? Analýza zdravotního stavu, to je jedna genetika a jednak nikdo není dokonale zdravý. Nikdo. Ani medailisti. A samozřejmě se to nemusí projevit, anebo se to projevuje tím, biatlon. Před 2 dny jsem v českých informacích na netu našel, protože já jsem jezdil s biatlonistama, reprezentantama 10 let. A můžu vám říct, že jsem byl v šoku, protože teď se tam objevila nová zpráva, že se nedaří příprava. A proč? Protože máme tradičně období, kdy mají všichni chřipky a kdy se potýkají s nějakými zdravotními problémy. Můžete mi vysvětlit, jak se může profesionálně zajištěný sportovec, profesionál, potýkat neustále s nějakými virózami? To je jednoduchý. On prostě je nezodpovědný. On ví, že když je plný sál smrkajících lidí a on tam jde taky, protože ho zajímá nějaká ta ptákovina, takže to chytne, protože je oslabený. A proč je oslabený? Protože má špatnou výživu. A proč má špatnou výživu? Protože si to nerozmyslel v hlavě a vůbec ho to nezajímá. A nebo je na internátu. Nebo je v hotelu, no prostě hrůza. Takže, alebo možno, viete, že keď je taký ten talent toho olympionika, tak ho vlastne všetko musí byť dobré. Aj z hľadiska tej psychiky, aj z hľadiska kondičných schopností a tak ďalej. Přesně. A nedotvára ten talent aj tá schopnosť športovca byť zdravý, lebo ja poznám veľa športovcov, ktorí sú zodpovední a proste možno aj z toho psychického vypätia pred tým štartom on proste ochore, dostane nejakú infekciu. Na to se scházeli, když jsem byl ještě jako teda aktivně zaměstnaný sportovní fyziolog, tak si pamatuju, že se konaly mezinárodní kongresy sportovní výživy a speciálně se opakovaně každý rok sportovní imunologie. A tam se řešil problém,
že je jasné, že vrcholový nebo profesionální sportovec je nejvíc ohrožen onemocněním těsně před vrcholem sezóny. Protože je to psychika a protože možná je utavený. A nebo v obojí většinou. Ale znáte to je před Vánocemi. Tak naschvál, nebo před dovolenou. Vy si naplánujete dovolenou 3 měsíce dopředu a vsaďte se, že vy nebo to dítě 2 dny před tím onemocní, protože na to pořád myslíte. Nesmím být nemocný, protože jdu na dovolenou. Nesmím být nemocný, protože chci získat olympijskou medaili. Je to o hlavě. Teraz ma napadlo jedna vec, že viete, že to je ako keď dieťa sa ide učiť cudzí jazyk a teraz rodičia rozmýšľajú, že z hľadiska jeho perspektívy, jeho života, čo je lepšie, aby sa učil rusky, nemecký, anglický, francúzsky, že ktorú tú svetovú reč si vlastne vybere a skôr sa zamerajú, že tú, ktorú si vybere, tak sa bude poriadne učiť. Lebo ako to, že aj u nás tá legislatíva je trošičku zakolháva, u vás sa hovorí, že pokrýva, tak dáva naozaj priestor toho, že tých smerov kadejakých je strašne veľa a samozrejme, že nejakým spôsobom sa od seba odlišujú. Veľakrát sú protichodné. Ale keď sa tak na to by sme sa tak pozreli od tej antiky, kedy už v tej antike vieme a tých antických olympijských hrách zhruba, čo tí športovci jedli. A keď sa tak celým tým obdobím prejdeme, aj proste nejakí možno vikingovia, gladiátori a tak ďalej. Samozrejme, že ten vplyv toho kresťanstva a ten úpadok až tak veľký priestor pre ten šport nedával. A keď sa dostaneme až na olympijské hry v 36. v Berlíne alebo neskôr v Melbourne, a ja osobne tam až taký veľký až tak veľké zásadné zmeny nevidím. Keď si zoberme nejakú kvalitnú naozaj monografiu športovej výživy, kde je dokopy nejakých 2000 vedcov a sú podpísaní pod jeden ako keby celok a oni fakt sa až tak veľmi nelišia. Občas sa stane ako nejaký profesor trošku odbočí a prinesie niečo iné, ako napríklad možno s tou ketou, alebo aj iné samozrejme, že smery, aby sme len toto nejakým spôsobom nepranierovali. Tak mne to príde v zásade všetko také veľmi jednoduché, že ten organizmus je strašne prispôsobivý. On si zvykne, dá sa povedať, že na všetko. A fakt závisí len od toho, že aká je vlastne tá miera. Ale naozaj tí antickí športovci, však oni vo veľkej miere jedli figy. Oni jedli nekvasený chlieb, jačmenný, pšeničný, oni jedli mäkké syry. Toto sú všetky veci, s ktorými sa kvázi my ako keby že stretávame, nie? Takhle to nemůžeme porovnávat, protože to byla jiná doba, to byly jiné potraviny, to byl jiný trénink, to byla jiná výkonnost. Ta výkonnost je teďka úplně někde jinde a je to o tom, že ačkoliv je výkonnost úplně někde jinde, tak současně je úplně někde jinde kvalita základních potravin. Takže když bych vám tady mohl promítat diapozitivy, slajdy, tak bych vám ukázal slide, na kterém je porovnání obsahu stopových prvků v cereáliích a v zelenině v rozmezí 20 posledních let. A současnost je taková, že těch stopových prvků je tam o 30% méně, průměrně. A proč to ty kytky přežijou? No, protože jsou geneticky modifikovaní. A oni jsou geneticky modifikovaní proto, aby přežili na chudý půdě a ještě, aby přežili to, když na ně vychrstnete ten Roundup, čili tu chemii příšernou. A vy to potom jíte. Takže tím se snižuje imunita. Tím se ohrožuje genová výbava, protože v podstatě dokonce je to v genetice tak, že virus může ovlivnit genom, čili vy chytnete nějakou virózu ošklivou a budete se divit, že za 10 let budete mít nějaký onkologický onemocnění a lékaři to nebudou řešit, protože vám napíšou, příčina nemoci je neznámá, což je 90% případů. Ale zase na druhej strane, čo nás teší, je to, že stredná dĺžka života človeka neustále stúpa
a za tých posledných 20 rokov už sa naozaj dožívame viacej. Áno, to je zvláštní. No. Pani, ja by som poprosil teraz nášho moderátora Viktora, aby teda nejakým spôsobom o to možno záverečné slovo. Každopádne ja vám obidvom veľmi pekne chcem poďakovať, že ste prišli. Poviem pravdu, že je náročné vás sem dostať aj kvôli povinnostiam, aj proste iným veciam, takže tu chcem veľmi pekne naozaj poďakovať, že ste si našli teda čas aj tú chuť a prišli sa s nami podeliť o vaše vedomosti, praktické skúsenosti a trošku aj sme možno načreli do toho vášho osobného života. Takže týmto pádom vám v mene teda celého publika veľmi pekne ďakujem. Ďakujem aj veľmi za pozvanie a ešte by som chcel túto našej kapacite povedať, že tie krúžky farebné som si bral aj do postele v takej plastovej miske. To je medailista v provokaci.